Už 25 let se staráme o naše lesy, drobné vodní toky a bystřiny. V mrazu, dešti, za každého počasí dýcháme spolu. Od roku 92 jsme museli čelit řadě překážek a výzev. V restituci jsme navrátili přes 500 tisíc hektarů lesa. Řádění orkánu Kyrill byla jednou z největších katastrof novodobé historie, která naše lesy postihla. Přes všechny překážky kráčíme dál. Polovinu lesů a třetinu toků v Česku dnes spravuje 3,5 tisíce zaměstnanců, kteří pracují s nejmodernější technikou. Nezapomínáme na tradice a zkušenosti, které chceme předat těm, co přijdou po nás. Vychováváme lesy pro další generace. Jsme lesy České republiky.